Tak jo. Je čas vstávat, probouzím se v pokoji. Takže v první řadě ještě to zkusím jednou říct. Zatím mi teďka nic nehrozí, doufám, že to nezlobí. Tady snažím jak ještě poštovat svůj telefon, abych se občas na to mohl kouknout. A já se musím odsaď dostat, mám na to určitý čas v podstatě, než mě chytnou a zabijou mě, vystraší. To když takhle, jako když si to vezmu podle sebe. Možná, že se leknete, což bych rád, abyste se lekli. Pokaždé jsou ty záznamy těch lidí, co tady byli v tomhle pokoji a snažili se odsaď dostat, tak jsou pokaždé jinde. Třeba v šuplíku, můžou být ve skříni, jo. Zatím se teda ukrývat nebudu. Máme tady i Einsteina, doufám, že se vám to bude líbit a já se vrhnu. Tak, tady je první poznámka, bohužel rád bych vám to přečet, ale anglicky neumím, takže akorát co vím. Jo, Robertovi poznámky v 11:04 odpoledne, takže vlastně v noci. No, a je východ. Jdu na to. Aj, karamba. Tak budu muset asi vypnout webku. Tak. Dokonce budu mít i chvíli, což vám zaspoileruju. Tyhle televizi se dá najít nějaká pomůcka, co budu potřebovat, jo, nebo co tady nevidím, jo, co není vidět, to semhle nemůžu. To je zamčený, tady je další poznámka. Takže všichni. Já vám to tam když tak nechám, když tak si to pak budete moct zapauzit. Rozlobit. Zkusím stáhnout ještě detaily. No, snad to bude dobrý tak. Seknul se obraz, že ne? No, tak hold asi bez webky. Už se zastavil obraz. Malý moment, já to zkusím poupravit. Já se to podaří upravit. Tady to nic nedělá. Okay. Už to snad bude dobrý. A jestli ne, tak hold budu muset začít znova, což se mi nechce. Jak děkuju, že si dobře udělal až sem, bohužel se to teďka trošku drbe. Nebo mně to připadá, že se to drbe. Tak, můžu se skrčit s kontrolem. Zatím mi tady nic nehrozí. Nic není. Tak, tady máme Einsteina, pánové a dámy. Tak jo, dalšího tu nic není. No, a když neseberu nějakou poznámku nebo nezjistím, o co tady v podstatě jde, tady se budu muset schovávat, pokaždý se to trošku mění. Jo. Nejdu zpátky, že ne. Jo, šel jsem zpátky. Na lifeu je to v pořádku, tady se mi to trošku odseká, nebo co? Ježiš, já se nezvednu, vážení.
No tak trošku jinak. Je možné, že mě kolikrát chytne, jo? Tak. Takže dopředu. Tady máme východ. Počkat, abych tu něco nezapomněl. Ne, nic tu není. Tak jo. Jo, jak jsem říkal o ty televizi, když se podívám, tak tady nemusí být třeba obraz, může tady být něco jiného v titulce. A on tam pak píše v nějakým tom úryvku, nevím, jestli to byl ten Robert, že je sledovaný a že když se otočí, nebo to možná je ta děvčice, tak že pak už tam není. Tady nic zatím nemám. Musím stále prohledávat, pokaždý je to fakt jinde. To je hodnej Einstein. Abych něco nepřehlednul. Nic tu není. Něco jsem někde zapomněl, tak se jdu podívat. Třeba se otevřely dveře. Někdo klepe. Zamčeno. Já jsem co nechal. Já jsem se nedíval. A. Takže. Cold Shadow, to je stín. OK. Tak se tam teďka vrátím. Asi tady musím poupravit, abych na to viděl tak nějak. No tak, nemusel bych se zasekávat, že jo. Ne, nic tu není. Teď už by mě to mělo pustit do další lokace. Jo. No, a tady už je to trošku jinak. Tak si budu muset dávat pozor. Žádná poznámka. Já zatím na stěně nic není. Tak. Scary movie. Jo, já tam nemůžu. Ale mohl jsem nakouknout. Můžu vám říct, co tam bylo, ale nebudu vám to říkat, byla by to škoda. Tak, pane Einsteine, dobrý den. Já se musím zase podívat zase do skříně. Já vám tam to, vždycky vám to tam chvíli nechám, abyste si to zkusili přečíst, anebo pak ze záznamu si to můžete pozastavit. Tak, every time. Tady missing people, ztracený lidi, I'm scared, to teďka nevím, no. Všichni. Čas. Materiál. Jo, že tady cirkuluje, pořád se snažíte dostat ty smyčky, jo. A chodíte tady v kruhu, asi tak zhruba tak nějak to tam je. No. Je. Hele, co děláš? To si fakt... To se to hejbe. Tak není tady něco? Můžu už dál? Ne, něco jsem někde opomenul. Jdi na mě tak nekoukej. Tak. Jo, tady jsem neprohledával. Ale už jsou zase ty dveře otevřený. Tam jdem opatrně podívat. První šopa.
No. Jsem říkal, že se neleknu, že jo? Fuh. Že mě tam nejde zvuk. No jo. Takže... se omlouvám, Milice. Tak teď už to bude v pořádku. Oh, mohlo bych to zahrát znova, nejsem moc daleko, takže ať to máte i se zvukem. Velice se omlouvám. Toho jsem si nevšiml. Breaking news. 11 guests of the Loop Hotel have been missing since last week. These include Robert Carman, Charles Campbell, Tara Dawkins, George Flowers, Stephen Drake, Adrian Lee, Jolie Potts, Francis Miles, and Maureen Corney. Moreover, a reporter named Daniel Parker has also been missing since this morning. He should clarify about the incidents of the missing guests. If you have any information about this, please report to the police immediately. Let's come to the weather. Tak jo, já to proběhnu co nejrychleji, co to bude možný. Za to se omlouvám. Nevím, poslední dobou to tady vynechává v tom Twitch studiu. Dneska to zase trochu zlobí. Jo, tu poznámku jsem nesebral, ten dopis. Tak. Teď už můžu jít. Heru si samozřejmě můžete najít, dá se zdarma. Můžete si ji zdarma stáhnout, stačí dát akorát follow tomu dotyčnému vývojáři. No, nepotřebuju. Tady je poznámka, vidíte, teďka je to zase jinak, jo? Tak seberu to. No, tady nic. To proletím. Tady taky nic není. A teď se to odehrává trošku jinak. Je další poznámka, předtím tu nebyla. A tady chci. Tam to je jenom papír, ne kniha. To nepotřebuju. No. A trefím se na tu. Nic. Dobrý, tam zatím nemusím. Zapalovač. Nic, fajn. Jak to? Jsem kde opomenul. Nebo neklepej tady, že to nemám rád. Hodiny neotevřu. A tady jsem si nevšel. Takže Tara. OK. 11.13. Kdo spočítal, kolik už tady je lidí? Nebo kolik tady bylo těch lidí? Se šuplíky, to je jasný. Tak v tom posledním? Ne. Teď já vám to můžu ukázat. Doufám, že se zase neleknu. Tak neukážu, byl rychlejší. Tak. Nic. Já už jsem na správném místě. Teď taky nic není. Ty mě nevystrašíš. Já se tam budu muset vrátit. Hele. No. 11.20 odpoledne.
Nebo večer. Jo. OK, ty na mě nečuč. Určitě budu muset k těm dveřím, jasně. Baf! Robert Carmen, Charles Campbell, Tara Dawkins, George Flowers, Stephen Drake, Adrian Lee, Jolie Potts, Francis Miles and Maureen Corney. Teďka tu nejsou titulky, popelník nechci. Prášky, painkiller. A do prčic! Ahoj. Mám tam jít, vážení. Tak, začíná ta pravá ořechovka. Tady je to zamčený. Už ale posvítit vám zatím nemůžu. Jo, nějaký strašení tady je, no. Tak. Vychystat si skříň. Musím přesně poslouchat zvuk. Nech mě, leze mi zima po zádech. Je další poznámka. Takže. Je to šílený. Bla bla bla. Krok za krokem, když se pohybuju. A podívám se za sebe, asi to tam nějak. Jo. Ale to vypadá, že je to stejný, ale on to stejný není. Teďka začne teprve ta sranda. Jestli se nepletu. Nic. Televizi zatím taky nic. Tak co? Mám jít dovnitř? Nejdřív podívám, jestli tu něco mě není. Zase. Ne. Já tam nechci prostě. Dobrý. Ale v pohodě. Nic není, tak hod, musím zpátky. Fuj, tady byl. No, teďka už tam... Hele, baterie. No, vem to. A jsem v pasti. Nebojte se, nejsem v pasti. Podívám se zase do stolu. Je to důležité se dívat, pokaždé je to fakt jinak. Já jsem nevěděl předtím, jak to mám udělat. Dohrál jsem to celý, takže jsem se na to trošku připravil. A teď se musím rychle schovat. Doufám, že to stihnu, jinak půjdu znova. Tak. Kde je ta skříň? Aspoň myslím. Nebo můžu projít? Jo, jdem na to. Tak, fulfrem. Až seberu poznámku, pokud ji najdu v nějakém šuplíku teďka. Nic. Tohle není tady. Není tady. Se trefí na ten šuplík. Není. Tady je ta skříň. Tady je... Nic. Stačí se sebe mi... Jo, tady je skříň. Nějak zadrbnout a... Končím. Tak asi můžu pokračovat. A, tady je. Takže, OK, bla bla bla, teďka skrývej se v tom, v těch skříních a udělej to co nejrychlejc, takže já se jdu schovat. Měl by přijít.
Zatím se nic neděje. Zebral jsem to a nic se neděje. Abych to zase stihnul, že jo? Můžu projít? Jo, tady to bude, okej. Okay. Až uslyšíte zvláštní zvuk, tak musím prchat. Teďka to bude. Tak. Jo. To prčí, co já se bojím. Není tady něco? Zajímavý. A! Onem! Kde je ta skříň? Utíkej! Uf! Nechtějte ho potkat. Tak. Chvilku čas. Jsem z toho zblblej, honem rychle prodělat. Prohledat. Takže tady snad nic není. Tady taky nic. Nic. Můžu dál? Jo. Oh! Nech mě vejt! Kde je skříň? Jsou tady dvě zakončení, jedno dobrý, jedno špatný. Uvidím, ke kterému se při to podívám. Tak, honem fofruj. Další poznámka. A je! Je tady zas. Tak a mohl bych vám ukázat, jak to vypadá, když vás chytí, jo. Tak. A teďka nevím, jestli projdu. Na to jo. Jo, můžu dojít dál. Tak, teď to začne být taky dobrý. No tak. No to špatný není, to je jako hodně. Jo, teďka už jsou tam názvy, ale teď už si nepamatuju překlad. Do prčic, ne! Tak to uvidíte teď. Klíč? Nepotřebuju. Za to stihnu ještě, pojď. A je to tam? Začínám znova s pokojem. Musím znova najít klíč. Akorát, že se to bude hrávat už trošku jinak. Hele, tam byla poznámka, že jo? No, není kam se schovat, a tak dál, takže. Ufrem, dokud mám čas. Jo, je tu ten klíč. Pak do skříně, abych mohl jít projít dveře. Za chvíli přijde. Nebo to možná ještě stihnu. Pokud jsem všechno sebral. Carmen, Charles Temple, Tara Dawkins, George Flowers, Stephen Drake, Adrian Lee, Jody Potts. Dělej. Chuj. Není to jen co? No, trošku to zlobí. Jo, je další poznámka. Pain. Prach. Tak, a jsem v tom pokoji, co jste viděli v televizi, jo?
Hraje tady sirena. Nic. Dveře. Tak. Teďka jsem si je aktivoval. Hele, další. Se opakuje, super. Tihnu to. Nic dalšího tady není. Nazdar, nazdar, hello. Do prkyny, moraně, pojď. Se přibližuje, už je tady, už je tady. Pojď. Musím počkat, no. Teďka bych se snad měl vrátit, doufám, že nemusím nic sbírat, jestli nemusím, tak se hold vrátím. Ne, můžu projít. Tak, vážení a milí, teďka mám na výběr. Buď dobrý nebo špatný konec. If you know anything about these persons, please contact the police immediately. Já jsem udělal ten špatný. Za mnou se zasínají lampy. Dokonce se podařilo někomu tady z toho hotelu, z toho pokoje utíct, ale jenom jedné osobě. Já to nedoběhnu. Takže výzva pro vás, pokud chcete, pokuste se najít si to na internetu a udělat dobrý konec. Určitě jsem někde něco opomenul, nějakou poznámku, a tohle je z tohohle streamu všechno. Děkuji moc.